Ahoj, tady je Maja. Pš, moje maminka má narození, tak si pro ní vyrobím dárek. Bude to obrázek. Budeme na to potřebovat papír, kamínky nějaký, větvičku, nějaký fixíky, horký lepidlo, vteřinový a nějaký rámeček. Mám připravenou větvičku a dám si tam trošku lepidlo. A nalepím to na ten papír. Kamínek trošku z lepidla, to je maminka. A teď druhý kamínek z lepidla. A malý kamínek si nalepíme jako já. Tak. Tak, teď co vezmeme fixu. A namalujte si tam nožičky. A ještě zobáčky. Koukejte, jak to je krásný. Ty ptáčci jsou tak roztomilí. Ten dárek je pro maminku, tak tam napíšu, že to je máma a Mája. Tak jo, jdeme to psát. Koukejte, jak to je krásný. To se mi teda povedlo. Doufám, že se to mamce bude líbit a těším se na pořádnou oslavu a doufám, že si to vyrobíte pro maminku. A těším se na vás příště. Pa, pa!